piči, dívej se na zm... Ještě letí furt, ale. Je. Dones metr. Čau lidi. Dámy a pánové, čau, já jsem Magi, vítám vás z dalšího videa. Dneska je tu se mnou ikona. Ikona, vole, českého vapingu, přátelé, pan Michael Godwin. Děkuju, že si mě pozval do svého studia. Točili jsme video na jeho kanál, kde jsme ochutnávali prémiovky. Já vím, že jsou youtuber s***ný reakční kanál, vole, reaktor Hiroshima. Vyreaktorovaný. To budeš mít zelenou auru v tom videu potom, úplně ta radiace. Hele, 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 v pohodě. Víš co, zase večer, když chodíš po tom pobytě, nemusíš si rožínat, vole. Čileček, dáme si tady pokec o vapingu, protože spousta lidí, vy mě furt otravujete s těma vapovačkama, vole. Už jsem vám říkal, neotravujte mě s těma vapovačkama, furt mě otravujete s vapovačkama, tak tady máte... Počkej, jenom a tě otravuju, jsme nebudou otravovat mě, vole. Tak dík. Takže jsem si tady řekl s panem Michaelem Godwinem, že si dáme trošku pokec o, jak se to říká v češtině, o výparnících, pozor, o výparnících. A asi bych začal trošku legitimní otázkou, na kterou se mě ptá každý druhý můj divák. Jak ses dostal, ty vole, vůbec k vapingu? Jak tě vůbec napadlo prostě, jo, dneska, ty vole, se začnu tomu věnovat na full time a prostě věnuju tomu drtivou většinu svého času. To byly dva takový kroky. Já jsem hulil jak prokoplej, protože já jsem kdysi sportoval, pak jsem se docela brutálně zranil, začal jsem hodně kouřit, nervy, stlousl jsem jak prase a v jednu chvíli jsem si řekl, OK, musím s tím začít něco dělat, takže jsem hledal alternativy, jak přestat kouřit. Protože na rovinu jako prostě náplastně nefungují, že vejkačky nefungují, bombony nefungují, spray, nefunguje vůbec nic. Bioli taky nefunguje, no. Rejt si zkoušel. Kámo, poročí víčko, vole. Ale, OK, e-cigáro zabralo, já jsem tehdy našel na úplně jednom z prvních shopů, a to byla takový dvě malý v propisky, vole, egotečka, ne? Za 2,5 litru, ale kámo, a ještě tomu říkali dotovaná sada, rozumíš, ještě jsem se zavázat, že půl roku budeš brát náplně od nich. To mě zafungovalo super, měl jsem štěstí. Zaklepu, vole, na něco, měl jsem obrovský štěstí. Pak jsem si s tím pořídil obchod, pak jsem díky brutálnímu podílu o ten obchod přišel a hej, pak jsem byl u Lukáše ve skupině. Nějak furt jsem se kolem těch cigaret motal, furt mě to zajímalo. A borci se tam hádali, jaký atomizer je lepší, vole, na mraky, na to, na to, na to. Já jsem jim říkal, že je to úplně prdel, který je atomizer, že prostě záleží na tom, jak to nabilduješ. Jaký tam dáš drát, jakou tam dáš vatu. Natočil jsem s tím krátký video a týpek, co týpek, dost týpku, dost lidí mě tam napsalo, hej kámo, na to, že ještě něco docela dobrý, pěkně si to vysvětlil. A tak nějak jsem se víceméně díky tomuhle navěsil na YouTube. Jako ty si vyloženě prostě ikona, když to řeknu fakt, jako neříkám to ani blbě, prostě ikona, vole, Godwin je prostě ikona, vole, když řekneš no. Godwin prostě, každý, kdo jako... vapuje, vole, prostě ví, kdo je Godwin, vole, a kdo to neví, tak nevapuje, vole. 32 na 32 ikona na ploše, jo? Jo, že se to seš ty, vole. Víš, jak já mám na ploše složku, že vape věci a tam je obrázek tvojí hlavy. Děláš to vyloženě for fun prostě, nikdo ti nemůže říct, že to děláš prostě pro prachy. He, jako vybuildoval jsi prostě, jako jsme ve studiu, jo, vole, prostě tady, když řeknu, že jsme ve studiu, tak jsme legit ve studiu, tady je, vole, pěnovka, toto, vole, všecko. Světlo. A docela jako fakt obdivuju, že... Já jsem zkoušel natáčet potně, ale to na p***. Je to na p***, no, tak to pak musíš přesvětlit ve Vegas, jo. A docela obdivuju, jako že jsi to na vlastní náklady tady nabuildoval a furt to děláš for fun. Jako ale nemůžeme tak... říct, že to děláš pro prachy, když prostě drtivou většinu videí, které vydáš, tak jsou demonetizované. Hele, ono je to o tom, že mě živí focení, mě živí grafika a proto pro youtubera základní dobrý start je nějaký dobrý setup na natáčení, nějaký dobrý komp na stříhání. Tohle všechno, ano, jsou prostory. A tohle všechno už se využívalo předtím, jo, nějakým jiným profesionálním způsobem, akorát teda za tu dobu, co to dělám a poznal jsem pár kamarádů, kteří se taky motají kolem videotechniky a tak dále, tak to prostě nabilo. Jo, 4 kamery, 5 kamer vlastně, spousta mikrofonů, spousta vybavení, milion stativů všude naházených, prostě toto je fakt, jak jsi říkal, no, toto je doupě, kam vlezeš a vyblbneš se. Výborně, jako, je to, máš toto hezky, fakt, že jo, ty vole, mohl bys udělat room tour, ty jo, to teďka letí. Ale já jsem dělal nějaký tour ohledně toho, jak tady mám to chytrý osvětlení. A fotobuňky a blbárny a takovýhle další věc, na které strašně ulítám. A bylo, určitě plánuji ještě něco. No, ještě jako prostě nějak to rozvíst, ale víš co, ono takový ten room tour taky znamená, že si musíš pouklízet a to je problém. Ale to nemusíš, vědět, ty máš organizovaný bordel. Stejně to streamuješ, vole, lidi to vidí, jo, tak co, i když oni vidí jenom za tebe, no. No a tam je co, tam je had, hej, co to máš v tom terárku, vole, co to máš v tom terárku, kámo, vole, hrocha, ne? Jak se tváříš na to? Já vím, že teď si budu protiřečit, vole, a teď mě budete všichni z vás nenávidět, jako žádná novinka, já vím, že mě hejtíte úplně všichni, já jsem spoko, ale... Zajímalo by mě, ty vole, jaký máš
z tvojeho pohledu, jaký je názor na to, ty vole, na ty underage, prostě dětská, vole, 18 minus, co si koupil, ty vole, I Just 2. Já jsem čekal nějakou podobnou otázku. Jako já vím, že to asi nemáš moc v oblibě, ale vole, říkám jim to hele, furt, hele, neposlouchají. Takhle, jak ti to řeknu, asi tak, vole, mě když bylo 16, 17, nebudu říkat, že jsme byli svatí, vole, že naše generace prostě byla pecková. Jo, tak není to všechno. O generaci, vole. Nikdo není peckový, každý, co má zakázaný, toho láká. Jasně, že jsme si dali pivko, vole, jasně, že jsme si dali cigáro, ale víš co, nikdo nás neviděl, vole. A hlavně já jsem neměl koule, že si představ, že bych přišel, vole, já v mých 17 za nějakým chlapem, který má 35 třeba nebo 30 a hej šéfe, co je lepší, Malborka nebo startky, problém vyřešený, jo. To je právě to, že prostě když něco chci dělat jakože illegal, vole, tak to aspoň nesmíš dávat najevo. Prostě se chovám illegal, vole. A ne, že budu, vole, tam stát na zastávce jak největší banán, vole, dělat brutální mraky, chovat se jak, vole, King of Cobra, pak přijde nějaký týpek jednomilíští a já se budu strašně divit rozčilovat, což na to nemá právo, vole. Jaký na to mám názor? Hele, dělejte si, co chcete, je to problém vás a rodičů, vole. Ne můj. Jako vyloženě asi tak, pohodě, vole. No, jako, víš, co mě vyloženě jako triggeruje, když to řeknu, protože fakt mě nasírá, jo, a ne, že neřeknu, neberte si to špatně, pičo, berte si to špatně, vole. Já úplně nenávidím, pičo, když otevřu ty Instagram direkty třeba, nebo na Twitteru, kdekoliv, na fanpage a přijde, vole, otázka. Ahoj, Hagi, rád tě sleduji, jaký je tvůj nejoblíbenější liquid do vapa? Hej, kámo. Hochu, a tak v tomto momentu já rozkliknu ten profil, vole, vidím 14-letého, 15-letého borca, nebo borku, jo, je to jedno, nebudu genderově toto, jo. Ale vždycky, když to vidím, tak si říkám, dobře, jako, já mám ještě lepší otázku, proč do p***e kouříš 15 roka? Přesně tak, to je kroužek pro 15-leté vapery toto. Ale to je, víš co, to je úplně základní dotaz. To je prostě, já tomu říkám, to je dotaz od člověka, který je důkazem, že lze přežít vlastní potrat, vole, úplně první, zavděčím se ti, hej, mám moc rád tvý videa, fakt tě sleduju, teď už si je jistý, že ho nepošleš do piče, jo. Jo, a můžu se tě zeptat, názor, a u mě je to specialita, co nenávidím, názor na, já mu říkám, kámo, točil jsem na to video, vole, neotravuj mě s tím, podívej se na to. Ale hej, já chci vědět tvůj názor, říkám můj názor ve videu. No, já nemám čas na to koukat, můžeš mi to říct? Tak p***o, vole, hochu. Z jakého důvodu? To nechceš. Ale to jsou vyloženě lidi, kteří, vole, tu ten čas, který investují do toho, vole, aby ti napsali a vytáhli z tebe tu odpověď, tak můžou ten čas investovat, vole, a ještě stokrát rychleji to vyhledat na Google. Kamo, když si dáš najít, vole, cokoliv, mezera, mý jméno, tak víš, jestli se na to dělá recenzi nebo ne. Když si dáš najít cokoliv, tak máš 50 zprostředkovaných názorů od různých dalších youtuberů. A ještě nejlepší, co k tomu patří, úplně je top, co už prostě jako mě vždycky rupou cévy, vole, praská mě k***** ve švu a podobně. Tak když ten borec dodá, nebo borka, prostě ten člověk dodá úplně nakonec a jsem začátečník. Kámo, rozumíš, když si představíš, že tě bude operovat doktor, vole, teď ti uřízne nohu a řekne, kámo, sorry, já jsem začátečník, vole. Ty projedeš zákazem, vole, ještě stovkou na městě a policajt ti řekne, jste si vědom svého přestupku a ty řekneš, jsem začátečník, vole. Sorry, první jako den, vole, co je? Ne, jako v klidu, víš co, není problém v tom, když, jako já neříkám, že jsou pokročilé expert, ale, dívej, není problém v tom se zeptat, ale když už se ptáš, vole, akreditovaného v uvozovkách odborníka. No, dobře, ok. Jo. Jako tebe? Nebo ne, tebe, vole, já se nepovažuji za akreditovaného odborníka, já se považuji za. Ale tak, já taky jestli můžu. Ale jde o to, že prostě když děláš prostě něco, co dělat nemáš, tak to nedávej k***a najevo a už vůbec se nikoho neptej p***a na názor na to, jo? Hele, ber to tak, když jsou, vole, 14-letý holky ochotný streamovat, chlastají room, vole, a do toho si zapálej. Ano. Hele. Nezmiňuj konkrétně, bo já dostanu strike. Já to zmiňovat nebudu, každopádně je to přesně ono, hele, když jsi underage, jo, a chceš něco dělat illegal, tak to i dělej illegal, dělej to prostě neviditelně. Netvář se, vole, že jsi největší king, protože... Ale já si myslím, že o to hlavně prostě těm lidem jde, jo. Já jako hlavně nechápu, z jakého důvodu ty děcka začnou, vole, prostě rozhodnou se, jo, dneska si půjdu koupit vapku, protože jsem, no, vapku, vole, jako tlakový čistič, ne, ale prostě vapu. Elektrovapotronku, vole. Ale koupím si, jak to bylo, vypařovač, vole, nebo... Výparník. A vzhledem k tomu, že jsem to viděl u svého 20-letého kámoša, vole, a prostě je mi 16 a chci být cool, vole. Ale takhle, jako, co vám to dá do života? Jak jsme začali kouřit my jako náctiletí, vole, jsme si jej před barákem přišel jeden debil a řekl, nádej si s náma, vole, jedna tě nezabije, rozumíš? Tak to je, prostě to seš idiot, to podlehneš, vole, té partě. Ale, že seš jedinej,
vole, kdo třeba ve třídě vapuje a roztáhneš to ještě po té třídě, vole. A učitel z toho má nervy, rodiče z toho mají nervy. Teď já když vidím ty maminky, vole, jak tomu 17-letýmu, 15-letýmu, 16-letýmu smradovi jdou koupit, vole, vape. Ještě co k tomu ty rodiče vede, ty vole. Já nedokážu si to představit, no. Jako je mi jasné, že to děcko si to vybrečí, anebo jednak, anebo druhak, jako dneska mi přijde, že ti rodiče jsou vyloženě neinformovaní a blbí. Ale to je stejný jako argument, prostě, hej, není v tom nikotin, neškodí to, škodí jo. To, vole. Jasně, že to vždycky, hele, žádná forma kouření, do plic patří kyslík a vzdušná vlhkost, nazdar. Nic jiného tam prostě nepatří, to je jako kdyby si šel šňupat písek, vole, že tak je to strašně in, vole, tak dáme půl kila písku denně, vole. A ono je to přírodní, to neškodí. A neškodí to, protože to přírodní, vole. Jasně, to prostě, vytvořila matka příroda, to je blbost, jo, vole. S e-cigárem, ok, není to až tak škodlivý jak normální cigára, ale jako furt, jasně, je to stokrát míň nezdravé, než vole tabákovka. Než ty plíce někde na nějakou hranu, ať už jejich absorpční schopnost cokoliv, a to je prostě blbost, vole. Nemusíš, ale takhle, je to tak skvělý nápad, jako přijít a říct, hej, budeme závislí na heráku, vole, jo, kámo, dáme, pojď, dáme dvě, tři lajny, vole, to je prostě stejná p***ina, hej, začneme chlastat, pojď, budeme se ožírat každý den, vole, dokud neumřem, všecko stejná blbost, vole, nemusíš, nedělej to, to platí v celém životě, to neplatí jenom u takovýchhle p***ovin, co funguje, do toho nejeb a nemusíš to dělat, tak to nedělej, vole, když ti někdo řekne, hej, to kámo, a kámo, já mám auto úplně v cajku, vole. Pojď, rozmrdáme ho, vole. Víš co, rozmontujem to, vole, kámo. A rozeserem to. To nevadí, že to pak nebude fungovat. To bude OK, furt tam budou všechny díly, jak tam měly být, vole. Nemyslíš, zaplatíš. No, a nebo jak se říká u těch, co jezdí rádi rychle autem, musíme tam všichni, ale ti rychlejší mají přednost. Jo, vole. Přesně tak. Vole. Ne, to, hele, mě to jako nějak netrigruje. Já nebudu tvrdit, že jsem někdy byl svatý nebo že jsem teďka svatý, ale ať ty děcka s tím nikoho neotravou. Když už se k tomu někde nějak dostanou, když už nějaký kripl, který je ochotný jim to prodat. A že jich je hodně, ale. A že jich je hodně, bohužel. Tak ať si prostě zaleze někam do p***a, ať ho není vidět. A ne, ať řeší ty vole, a ještě se pokoušet hlásit do těch největších vaperských skupin, ty vole. Jako, víš co, máme jednu z největších skupin, 17 000 lidí nebo kolik, a víš, kolik se denně odmítá děcek, který prostě si myslej, občas něco tím si ten projde, prostě občas to omylem odklikneš nebo něco, hned to letí ven, protože po prvním postu vidí, že to je retard, vole. Hej, mám BL8, je to lepší než iJust? Máš ji, neotravuj, vole. No a co, že jí máš? Kámo, já mám vape za 15 000 korun, vole, a myslíš, že to furt někomu spůl na Instagramu, vole. Ale neptám se lidí, hej kámo, nechal jsem si to vyrobit na zakázku, myslíš si, že jsem udělal dobře, vole? Myslíš, že je to dobrý? Myslím si, že je to dobrý, ale myslím si, že to rozhodně není lepší než iJust, protože já mám iJust a ten je lepší, prej, na mrak. Hej, tak jako kámo, na mraky, úplně nejlepší na mraky je jít ven za bouřky, vole, třeba. S dešníkem ideálně, dětská, jestli do toho, ne, to je blbej návod, že poradit někomu, aby si vzal dešník ze špičkou, vole, ten vycházkový a šel za bouřky ven, vole. Jako ono je to jedno, jestli začnou vapovat, nebo jestli půjdou za bouřky s dešníkem ven, to je prakticky furt jedno a to samý, vole, akorát to má rychlejší náběh, ta bouřka. A rychle zostaneš dry hit, vole. A tak to je insta dry hit, vole. Takový škvarek, vole, s tou V8 v pazouře, vole, s tím dešníkem. No, tak snad jste se poučili konečně. Ne, a tomu nevěřím. Já, ale přísám bohu, že já říkal jsem to už třikrát, vole, říkal jsem to na streamech, říkal jsem to na Instagramu, říkal jsem to ve videích. Když se mě na tyhle k***tiny zeptáte, jak můžete být tak naivní a čekat vůbec odpověď? A v rámci mých odpovědí, když už se namáhám takhle občas odpovědět, ještě potom poslouchám, jak jsem ofenzivní, vole. Budeš ofenzivní, vole, jako představ si, že ty 6x denně někomu řekneš, hej, s*** mě, vole, že já nevím, třeba nosíš oranžové ponožky. A teď za to ten člověk přijde a řekne, hej, koupil jsem si nové oranžové ponožky, jaký máš na to názor? Tak jasně, že budeš ofenzivní, když tě to sere. Jako je milion dotazů, který strašně rád odpovím, jo. Když někdo přijde, zeptá se, kámo, koupil jsem si tohle, snažil jsem se to motat podle tebe, udělal jsem tohle, udělal jsem tamto, ale furt mi to někde dělá virvál. A řekneš mu, OK, zkontroloval si z okroužky, jak tam máš danou vatu, probereš to s ním v klidu, jo. Takovýhle, to je úplně normální dotaz, ale prostě nejčastější dotaz od Kindre, vole, fakt slyšíš iJust nebo vole Smok. A ještě nejlepší, když do toho přijde borec a řekne ti, hej kámo, mám si koupit Smok Alien nebo Smok Pro Color. Nebo Mac ještě. Říkám, Mac. Že pičo, je to všechno Smok, vole, je tam stejný čip, debile, co řešíš, samý, vole, ty retarde. Akorát ten design je jiný. A který z nich je lepší? OK, Bloglist, čau. Bloglist. Na střelu, na zdar. Já jsem zjistil totiž na Facebooku, že normálně friendlist je limitovaný na 5000 friendů, bloglist není limitovaný. Není, takže tam to můžeš sázet jedno za druhým, víš co? To se toho vejde víc, vole. Ne, jako standardně lidi do bloglistu fakt neházím, ale to je asi tak jako každý jsme, víš co, máš nějaký nervy, máš nějaký limity, kde jsi ochotný odpovídat a když se ti třeba v neděli sleze 6 debilů za sebou, na rovinu, sorry, že to říkám, Asi budu zase za pitomca ofenzivního a ty budeš za ještě většího debila, protože jsem si tě pozval do videa. Vole.
Tak příští ale... video bude s Roamingem. Ten točí Fortnite a je family friendly. Já jediný, u čeho dokážu být family friendly, a to není úplně hra jako family friendly sama o sobě, je Hunt. Protože tam se na to musí soustředit, tak držíš hubu, vole, víš to. Tak to je jediný family friendly content, který od tebe, vole, můžou lidi čekat. Jako. Když zapneš nějakou hru, které se musíš soustředit. Ne, ale já jsem teďka řešil, že mě psali z Asusu, víš, že by se mnou chtěli sem tam něco natočit a on mě říká, ale ten slovní jako změníme a já. Jsem ta, jako já se snažím třeba nemluvit u recenzi úplně zprostě, ale když je něco s***ka, tak je to prostě s***ka. Jako jak jinak to chceš říct prostě, víš jak. Tak to lidem prostě řekneš, no. Jo. Akorát stejně potom posloucháš, já si nemyslím, že to je s***ka. Říkám, že to je tvoje, že si to nemyslíš na točským video. Můj názor je takovej, never mi ho. Jo, přesně tak. A to je přesně další věc, vole, kterou u lidí komentujících pod mojima videama, což vy, vole, moje fety family, nebo jak to je, p***. Víte, ale moc dobře to víte, vole, že prostě jako veškeré videa na YouTube jsou prostě většinou, buď jsou to recenze nebo reakční věci, tak jsou to vždycky někoho názor na danou věc nebo na daný cringe. A nebo cringe. Taky je to ale názor. A nebo je to, když teda vezmeme v potaz moje videa, tak jsou to cringe názor na danou věc, jo? Dobře, ale... Cringe, vole, názor reakce, vole. I když tam budete psát ty stupidní p***ny komentáře, vole, že ne, já si to nějak, vole, já si to nemyslím. Tak vole, stejně, to je prostě názor, vole, to je tvrzení proti tvrzení a stejně tvůj vyp***ný komentář mi názor můj nezmění, vole, ještě mě víc utvrdí v tom mojem názoru. Ale já si myslím, je úplně uprdele, co si jo, myslíš, přesně, vole. Ale úplně přesně je mi jedno, co si myslíš, vole. Prostě jako myslet si to můžeš, ale stejně můj názor je prostě můj názor. Hele, lidi na tebe koukají nebo na mě s tím, že zajímá náš názor. No právě, jo. Tak prostě proč se snažit vůbec prostě obtěžovat tím, psát, vole, sáhodlouhé slohové maturitní práce. On, vole, vyvalil tu skurvenou tisícovku za ten skurvený smog, vole, V8 a ty mu tady řekneš, že je to sračka. Ale tak o to nejde, já netočím recenze, víš co, ať jsou to reakce na cokoliv, jo, tak v tom vlastně asi... No nebo si vezmi, že, vole, koho, no tak třeba budeš mít, vole, toho Fetyho, vole, ty na něho natočíš reakci a teď prostě všechny, vole, family Fety, vole, Frosty, vole, já nevím, co všechno ti přijdou, vole, nadávat, jaký seš kripl, protože Fety je best, vole. Já proti němu teda osobně úplně nic nemám, mě se od Fetyho nejvíc líbily ty jeho kresláče. Jako, no. Já to jsem dal příklad, víš co, jako no, Fety je prostě momentálně teďka v takové pozici, kdy je to úplně nejvíc v čilu, vole, streamer. Jo. A vím, že prostě, když tady řeknu, že Fety je p***a, tak možná budu vypadat, že jsem p***a, že jsem řekl o Fetym, že je p***a, ale vy normální, co se na tohle video díváte, snad pochopíte, že to je myšleno z recese. Nadsázka. Jo, ale víš co, prostě stejně ti přijde určitý část publika vysvětlit, že seš strašný retard, vole. Jo. Že prostě tak to není a ty by se měl zakopat, ty by se měl zabít, OK, ale jediný rozdíl mezi člověkem, který na tebe kouká, nebo na mě, nebo čímkoliv jiným, a tebou, je ten, že na tebe kouká hafo lidí, no a na něho nikdo. No. Možná máma, když si honí v koupelně. Pepiku, už seš? Já se ještě češu. Takže asi tak, no, jako celý je to o tom, že ten content může být friendly, když si ho lidi sami friendly udělají. Jo. Jaký si to uděláš, takový to máš? Co když chceš? To lidi budou vnímat negativně, budou chtít p***vat, ty budeš ofenzivní, ty si ten svůj content obhájíš. To je prostě bez debaty, takovej seš, tak natáčíš. OK, potom můžeme, vole, dát filmovou, vole, vysokou školu, vole, uměleckých akademií, vole, všeho, Janáčkovu v Brně. To bylo dobrý kombo docela teďka. Budeme se přetvařovat a budeme, prostě stejně hrajeme svý role, vole, já taky nejsem takový kripl, vole, v reále. Jak, jo, přesně. Já jsem ještě větší kripl, jako já nevím, jak si, jako, víš co, vždycky, vole, nikdo nejde na YouTube s tím, jaký je v reálu prostě, protože to řešili, to nejde. Za to řešili vedle u kafe, jsme se bavili a prostě nemůžeš přijít na ten YouTube a říct dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám u další recenze a ještě spisovně. Dneska si povíme o tom, jakým způsobem fungují tyto výparníky. Je to opravdu skvělá věc, která, a teď zase nemůžeš při té propagace, je to opravdu zajímavá věc a novinka v oblasti vědy a techniky, slouží jako náhražka, mi tak nejde mluvit, jako náhražka klasické cigarety, pyrocigarety, samozřejmě tabákové cigarety, která škodí, která způsobuje rakovinu a v rámci tohoto, jsem stejně v hajzlu, co jsem chtěl říct, vole. YouTube miluje freak show, YouTube miluje živý lidi a ne takový ty nudaře, kdy, vole, na přednášce na výšce, víš co, 10 minut, profesor mluví. Neruším vás, pane Zdražil, to pravdě řečeno, jo. Jako, nevím, no, prostě vyloženě i kdokoliv, kdo jde na YouTube a věřte tomu, že, vole, ať si můžete tvrdit o komkoliv, že prostě vezmeme si jakéhokoliv youtubera, vezmeme si, vole, blbého Atyho, který už snad myslím, že už měl pohřeb nedávno, ty vole, jak už dlouho jsem o něm neslyšel.
vezmeme si, vole, Vláďu, vezmeme si kohokoliv, tak všichni jsou na tom YouTube prostě pod maskou. Jediný, kdo tu masku teda nosí, tak je Nejfake, ty vole. A ještě to, ještě Aska Gangsta. Jo, ale tak ten už točí jenom pro zahraničí. On už netočí česky tak dobrý 2-3 roky, ty vole, no. To, co točil na YouTube, to, co točí kdokoliv na YouTube, tak jo, možná to, co my, vole, propagujeme, to, co já propaguju, tak jsou naše názory, ale s tím rozdílem, že tím způsobem, jakým to propagujeme na tom YouTube a jakým to prezentujeme na internetu, tak jsou úplně odlišné, než kdyby si měl, vole, sednout s někým prostě in real life ke stolečku. Jo, já když si s někým sednu, když si sednu třeba s tebou, jak jsme seděli u toho kafe, tak taky jsem tam na tebe neřval, vole, a neodcházel jsem od kamery, že to mě b***a, vole, to mě sere, prostě úplně v čilu, víš co, já nejsem výbušný člověk, já jsem nekonfliktní člověk, ale na tom taky YouTube ne, prostě... ten table flip, vole, mrám to, vole, jebat, nehraju, netočím, vole, jo? Končím s celým YouTubem, vole. Jak říkáš, prostě YouTube má rád freak show, lidi zajímají drama, prostě pokud nejsi zajímavý člověk, neříkám, že já jsem nějak zajímavý člověk. Ale kdybych byl takový, jaký jsou normálně v reálném životě, že si sednu prostě a začnu tady vést monology, dialogy, tak prostě těch 215 000 odběratelů nemám, vole. Možná bys měl 400, vole. 400 odběratelů jenom, no. Tisíc? Ne, to... 400 až 1000, vole. 400... Někde na té hranici, tak to mám na druhém kanálu, na kterým není ani jedno video, vole. Hele, ono je to taky hodně o tom, že... Když se zamyslíš, jako zeptat se můžeš na co chceš, ale nečekej, že na všecko ti člověk odpoví. Jo. Já si myslím, že ty říkáš nějaký svý názory, já říkám nějaký svý názory, lidem necpu, co si musí koupit nebo nemusí koupit, bavím se s něma prostě normálně skrzevá ty videa. Když je potřeba fakt pomoct, já pomůžu rád, ale když je potřeba řešit p***y, hej jo, většinou si z těch lidí stejně potom dělám prdel, jako vole. Tak co ti zbejvá, že jo? Nadat jim nemůžeš, osobně, vole. Osobně, když se potkáme na sraze, mě vždycky spousta lidí na tom sraze říká, ty hej Majko, já jsem si, ty jsi takový namyšlený k***, vole. A měl jsem pravdu. Ne, teda... Ale že prostě jako v pohodě pokec, jasně, taky se nepotkáš. Víš co, tady za debilní dotaz na Messengeru, kde koho pošleš do p***le, a na druhé straně on taky s tím debilním dotazem za tebou hned tak nikdo nepřijde, že jo? A prostě přijdeš, pokecáš a taky po těch lidech na tom sraze neřveš, vole. Hej Majku, můžu se tě zeptat, co to mě p***a chceš? Ignor, vole, tam to nefunguje. Takže normálně taky borec přijde, čau Majku, hej, díky za videa, tohle, jasně, kámo, rádo se stalo, pojď, pokecáme, ukaž, co máš za vape, vole, probereme to, sedíme, vyzkoušíme, on si vyzkouší moje, já si většinou nevyzkouším jeho. A tak jako, víš co, já toho mám fakt tolik prozkoušenýho, že když přijdeš, zkus tohle, už jsem měl. Jasně. Jo, když třeba někdo přijde, tak mi, hej, kámo, udělal jsem drát, brutal vatu a takhle, koukej, tak jdeš to prubnout, jo, protože zase vidíš jako něco jiného, než to děláš ty. Ale ani se mě nestává, že by třeba nějaký hejter přišel na sraz, vždycky mě vyhrožoval, já tě na sraz udělám ostudu, že ty skončíš. A pak přijdeme a ten borec odchází a Mike je v pohodě na pokec borec, vole. Jo. Prostě na tom YouTube jsou ty role úplně jiný. Hej, zas, když už si tohle nakous, tak v životě se mi nikdy nestalo, že bych třeba přišel někde na nějaké YouTube akci nebo kdekoliv na veřejnosti. A v životě se mi nikdy nestalo, že by za mnou někdo přišel a řekl, ty jsi stejný čurák jak na YouTube, vole. Mně se taky nestalo. Protože prostě to chování je jinčí. Jako to prezentování. Za A to chování je jinčí a za B ono na rovinu od Keyboard Warriora, který ti napíše, že jsi kripl online, tak aby sebral koule a řekl ti to v reále. Tak přijď, řekni mi to, já s tím nemám problém. Ale on neřekne, prostě nepřijde, neřekne. Jasně, jako... protože najednou nabere to, že je normální a hlavně není krytý klávesnicí a monitorem. Jo, tak jako já neříkám, že ty vole, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, ty jsi tak jako já, kdybych mu chtěl vrazit, vole, tak se u něho zlomím 4x, že? No co, propíchneš ho aspoň těma kostma, vole. Ale víš co? Bodá, vole, tě mám zlomený. Na konci dne mě to bude stejně bolet víc jak jeho, vole. Ale ono, a zase, ale je to zbytečný, takovýmhle borcovi, i kdyby borec nabral, jakože prostě koule a teď ti přišel říct, hej, kámo, ty jsi fakt č***, vole, tak proč mu jednu střelíš? Protože já mu úplně v klidu řeknu, jasně, jsem, kámo. Jo, tak jsem, no, ale zase je to tvůj názor, vole. Je pravda teda zase obráceně, že když to vezmu já na sebe, tak já taky jako když koukám po YouTube a tak dále, palec dolů, totálně nevím, co to je, nepoužívám dislike. Je to zbytečný, buď nerejtovat, anebo tam dát like, no. A komentář jako, kámo, tak to se to se běž zabít, tak to taky nedělám, to mám úplně na háku. Protože já teďkon jsem přemýšlel, nedávno jsem říkal, kámo, jestli vezmi takový 16-letý týpek, tady všude komentuje, kdo je, jaký retard. Hej, co ten borec bude dělat, až mu bude 60, ty vole. To bude neskutečný nevrlý člověk. To bude s***ný vydejchávač kyslíku, vole, to už je teďka s***ný vydejchávač kyslíku, protože místo toho, aby sám něco dokázal, tak jenom kritizuje ostatní, co nedokázali, vole. Jo. A v 60 prostě bude sedět a teď bude psát na tu s***nou televizi, vole, Nová, na Primu, vole, jaci jsou to z***,
vole, a teď ten a ten a ten a ten a ten, všichni se špatní, běžte se zakopat. Co ty jsi dokázal? Já jsem se naučil perfektně psát na stroji, vole, protože p***o, celý život píšu hejt dopisy, vole. Já jediný, co jsem psal teda na novu, takže svým tokem pořad, svým sledem televizních pořadů kazí můj oblíbený tok reklam, ale... To mám zas na druhou stranu musím pochválit tenhle komentář, objevil se pod pár mojima videama, přišel jsem se v klidu podívat na reklamy a najednou mi tam skočí video nějakého č***áka, vole. To je parádní komentář, zas na jednu stranu vím, že tam ty reklamy jsou a to, že už jsem č***ák, to je mi jedno, bo jsem na tom trhnul, vole. Mě třeba, mě zas jako, když vynechám teďka hate komentáře, přejdu k tomu obráceně, mě zase strašně dokáže potěšit, že se někdo třeba namáhá napsat koment: kámo, tohle video mi strašně pomohlo, díky moc, nebo pobavil jsem se, teďka mě třeba Borec psal na Face a komentář: hej, pátek, odpoledne po práci, já vždycky v pátek vydávám takový to zhrnutí, ty Goodwinovy myšlenky. Jo. A on mě říkal, tak jsem přemýšlel, co budu dělat, paráda, myšlenky jsou venku, jdu si udělat kafe a jdu koukat. Parádní úplně. Ale tak víš, to, co, to potěší, jo? Protože víš, že to není jenom o tom, že uděláš reviewčko, čau, to má nějaký užitek, to je dobrý. Ale když prostě uděláš video, které nějak zhrneš ten týden, nebo prostě fakt uděláš typický vlog a Borec napíše: bomba, na tohle se vždycky těším nejvíc, tak víš, že i ta show tam je, že to ty lidi pobaví a že to fakt má nějaký takový... Hlavně hrozně hřeje u srdíčka vědět, jako to znělo hodně teplé teďka, jo, ale hrozně hřeje u srdíčka vědět, že prostě jsi vybudoval nějakou komunitu, nebo prostě jak existuje komunita lidí, která prostě za tebou bude stát a baví, vole, je úplně všechno, co vydáš prostě. Jo, jenom skrz tvoji osobnost, víš zase, co? Zase třeba, to jsou úplně ten samý Borec, je ochotný ti napsat, a i tohle video mi třeba nevzalo. Jo, to jo, protože... Já mám rád konstruktivní kritiku, jakože ti Borec třeba řekne: hej, byl tam špatný zvuk, víš, nebo hej, mohl by si ty střihy dělat jinak, nebo mohl by si dělat aspoň nějaký střihy, protože já většinou moc nestříhám. A nebo prostě něco ti k tomu řekne, ale komentář: seš vyšlehanej debil, už ti to někdo musel říct, zabal to. A ty mu řekneš: víš co, běž do p***a, oni řekneš: jsi, vole, ofenzivní, ty nevezmeš konstruktivní kritiku. Tohle není konstruktivní kritika. Jako vyšlehanej debil není moc konstruktivní kritika, no. Jo, není, jako jasně, že a nikdy nebude, to nemáš jak ocenit. Že jako mezi konstruktivní kritikou a urážkama je docela velký rozdíl, strašně velikánský rozdíl, málo lidí ho pozná, ku podivu, ale jsou jako fakt konstruktivní kritiku na nějaký technický provedení nebo na něco, co jsem opomněl, nebo třeba jsem udělal recenzi a vynechal jsem, úplně mě vypadlo, jak se vyndávají baterky, jo, jsem to tam vyndával nějak zmršeně z toho zařízení a Borec mi říká: hej kámo, tam si uděláš jenom zadní kryt a normálně tu baterku takhle vyšprtneš, a já říkám: já jsem idiot, jasně kámo, jo, díky, úplně mi to vypadlo. Jo, toto je konstruktivní kritika, že ti prostě něco doplní k tomu, něco, co má i pro tebe potom přínos. Jasně, no. Jo. A něco, pochvali, z čeho si něco vezmeš. Ale pochvaly jsou fajn, mě jsou samozřejmě úplně fuk, že jo, to se neřeším, ale mimo egu to jedno není, tomu to dělá hodně dobře, ale spíš jako to potěší, že víš, že tu práci neděláš zbytečně. Jo, právě jo. O tom jde, jako ty prachy jsou jedna věc, jo, já vím, že prostě ty to děláš for fun, ale já to dělám prostě pro prachy, já zase na jednu stranu ty prachy jsou super věc. Ale na druhou stranu je, vole, fajn prostě vědět, že prostě něco vydáš a někomu to udělá radost, no, vole. Jo, je to taková docela symbioza, vole, mě udělají radost ty prachy a někomu udělá radost to, že jsem něco vydal, a pak nakonec mi, vole, at the end of the day udělá radost a i to, že někomu to udělá radost, zdar. Krásný. Myslím si, že úplně krásně přímá úměr. To je takový ten vzájemný dobrý přínos, ten poměr win-win. Jo. Divák se ti pobaví. Tím, že tam máš reklamy a on ti, vole, nedá ten adblock a všecko, prostě nechá to tam, proběhne to, když tak skočí přeskočit reklamu nebo si to zavře křížkem nebo něco, tak je to poměr win-win, kdy on se pobaví a dá ti zároveň vydělat vysloveně pár haliřů z toho svého view. Jo? Přesně. Super. To zase strašně cením ty lidi, kteří fakt poctivě vypínají adblock prostě. Hej, jo, jako, to Borci do komentů, hej kámo, mám zaplay adblock, ale tvoje videa mě baví, tady adblock vypínám. Jo. Ono je to hezky vědět, že ti lidi, jako chápu, že ne všichni mají prachy na to, aby ti poslali donate. A tím pádem, vole, i prostě přesto se tě snaží nějakým způsobem podpořit a vrátit ti tu lásku, kterou ty jim dáš, ty vole. Hej kámo, ty jsi reakční kanál jako prdel, vole, teďka, úplně láska, ty vole. Wow. Ale já mám svoje lidi rád, víš co, jenom disuju, vole, víš co, jen tak for fun, vole. Jako taky to neberu úplně smrtelně vážně, když někomu řeknu, vole, tam se běž zakopat a nevylízej, tak taky nemyslím smrtelně vážně, že bych musel rovnou koupit reach, vole, a už fakt nevylízej, kámo. Tak teď si vykopej díru a pak ti prostřím hlavu. Zavřu tě do sklepa a umřeš tam, vole, víš co? Kopej díru do toho betonu, vole. A makej, vole, jak vidím ty jiskry, jak tam lítají, vole. Tak abyste neřekli, že v tomhle videu nebyly žádné vape triky, vole, tak to nejlepší samozřejmě nakonec. Teach me, senpai. Že nějaký trik chceš naučit? Jo, jako nějaký kickflip, vole, impossible. Jak Tony Hawk.
Hele, byl bych jak jeden na jednom slovenském kanále, ukázal bych ti tornádo, ale já to neuznávám jako trik, vole. To je prostě p***na, když foukneš páru na stůl, uděláš tohle, vole. A ono z toho něco buď vyleze, nebo ne. Já mám třeba strašně rád slow triky. Když se naučíš dělat kroužek, tak je úplně super, když ho uděláš pomalu. Tak já jsem po jídle, já jsem po obědě. Ale s tím se dá dělat spousta věcí. To je krásný. Musíš všechno dělat strašně zpomaleně. Jo? Ty jdeš na to tou kašlací metodou. P***u minutek to byl, vole. Já to jdeš tím kašláním. Protože já to jinak neumím, já umím jenom vykašlávat. Taky dělám kašláním. To se nechytil, vole. Ale byl pěkný. Když ho hodíš rychle, tak ho nechytíš. A když uděláš jenom, ne že uděláš jakože full kroužek, jakože letí, ale uděláš jenom takový, jako kdyby sis, tak jako to jenom no, povypustil, jo? Upustíš páru. Pěkný. Fakt ještě úplně takovej decentně jenom, že povolíš tu záklopku, neuděláš prostě naplno, ale jakože jasně. Jenom tak jako decentně, tak si nedělá strašně moc blbin a dokonce se nemusíš potom vymlouvat ani na průvan. Je průvan! To je stejný, když chceš udělat prostě pořádný kroužek, jak jsem teďka poslal. No prostě pošle, že? Tak lidi na to hrozně spěchají a ty si necháš ten dým chvilku v puse, počkáš, až se ti všechno od té pusy utrhne, abys měl fakt jenom v puse dým, což prostě musíš udělat. Kdybys byl křeček, vole, tak prostě ty torničky tím fakt naláduješ, jo? Torničky nemáš, takže... A pak už to jde samo, protože máš v puse kopu dýmu a až ti to nic... Ty si musíš počkat, až kolem pusy nemáš nic, co ti to rozbortí. Dobře, když to budeš dělat rychle... Tak se ti to rozkouří. Tak je z toho r***anej brambor, který se za chvilku rozpadne. Jenom protože to protáčíš tím kouřem, jo, nebo tím tou párou. Zbytek je všechno jenom o praxi. To není o tom, že by to nešlo, nebo že by to bylo těžký. Je to o experimentování, o hraní si, o zábavě. Jo. A ideálně o nula nikotinu, protože jinak to s tebou fakt šlehne vozem. To je pravda, no. Se převapuješ a dobluješ, ty vole. Ty vole, tak to... Malem objal ten mikrofon, viděl jsi to, ty vole, to bylo luxusní úplně. A ono vlastně celou tu rychlost mu většinou dáváš jenom potom rukou. Jasně, no. Jo, a uděláš ten boost, no. Mm-hmm, přesně tak. Na naprostou většinu triků, i když jako vypadají rychlý a všecko, tak je potřeba nebýt zas až tak úplně rychlej. Jo, já bych udělal meduzu, ale máme tady jako docela malý prostor, teďka bych... Je tu průvan. Tady za stolem to nedám a navíc tady průvan. Jako na meduzu, fakt potřebuješ... Musíš udělat krok dopředu. 2-3 metry potřebuješ na meduzu, aby to vypadalo hezky. Jo. A když do ní pomaličku takhle spustíš dým, tak to úplně vidíš, protože kus toho dýmu zůstane stát na místě. A ta meduza, teda ten kroužek jak letí a točí se, tak vlastně ten dým furt táhne sebou, takže fakt se udělá takový ten brutální ocas a vypadá to super. Je to parádně, jako ty vole, nezačal jsem vejpit kvůli toho, abych si dělal nějaké triky, ale víš, jak třeba po večerech, vole, když se hezky sedíš u kompu, máš všechno hotové, tak si vyfoukneš kolečko pěkně, zrovna podíváš se, jak se rozbije ten monitor pěkně. Zrovna u kompu je to úplně na pytel, protože já nevím jak ty, já tam mám 3 noctuácky vrtule a ty to je průvan jak kráva, tak jak sedíš, tak to prostě to je fičák. Já to mám kompu pod stolem, víš co všechno, takže já mám u monitoru krásně klid, pokud si nezapnu větrák, teda USBčkový, ale víš co, třeba otevřeš si okno pěkně, foukneš si, pokojený, jdeš spát, vole. No. Tak jako víš co, nevím, ty jsi kouřil? Já jsem kouřil a právě z toho důvodu jsem se obrátil na vape, protože já jsem, jako neříkám, že jsem kouřil nějak moc, znám lidi, co vykouřil třeba krapku a půl denně, ale kouřil jsem 10 cigár denně a nebyl jsem s tím spokojený prostě, vím, že mi to nedělalo dobře, cítil jsem, jak vyloženě upadávají ty moje plíce, že jsem, já jsem dřív... Jde úplně do p***le, jde do p***le, no, protože já jsem dřív, věřte tomu nebo ne, ale já za mládí, ještě když jsem byl mladý svišť, tak kolem té 15. 16. rokov, tak já jsem sportoval, já jsem sprintoval, běhal jsem. Taky, na škole. A jakože na škole jsem zaběhl nejlepší čas ty, na 100 metrů a bylo to, jako byl jsem spoko, víš co, skákal jsem do dálky a pak jsem začal v 18. jsem začal hulit, kouřit cigára. Cítil jsem, jak a i když někam jdu pěcha, tak prostě vyloženě se zadýchám, říkám si, tak hoši, toto ne. A ze dne na den žádné takové omezovat, vole, omezovat cigára, toto, vole, z 10 na 5 a z 5 na 3, vůbec, prostě ze dne na den sekneš. Týden v kuse jsem nekouřil, když jsem prostě měl chuť na to cigáro, nezapálil jsem si,
po týdnu jsem si koupil prostě ještě tu propisku Ego T tenkrát. A byl jsem spoko. A pak jsem to postupně upgradeoval a prostě dneska jako, i když vyloženě, když vidím, jak někdo kouří, tak prostě řeknu si, hej, bráško, dej mi cigáro, ale krabičku si sám od sebe prostě nekoupím, protože vím, že prostě jsou spoko s tím vapem a ten výběr těch chutí je tam, ta paleta je stokrát prostě pestřejší. Já si občas taky zapálím s někým, nemůžu říct, že mi to chutnalo, to spíš se mě to ekluje, ale já jsem vykouřil 2 krabky denně, vole, rozumíš, a teď si vezmi, že to studio bylo velmi podobné, bylo trošku víc očesaný a ty tady máš vybavení 3/4 milionu, vole, OK, předtím to bylo míň, 250 000 a ty si prostě tady kouříš, vole, to je fakt klávesnice za 2,5 táců, já do toho mám narvaný peníze, protože u toho sedím třeba 15 hodin denně, víš co, karpálí, všecko, mám svý ruce rád. A ty na to koukáš, že to všecko čistí, všude dehet, všecko z***baný, říkáme, hej kámo, co to ono to musí nestojí, strašně ty, načuchnout, ty všecko vole. Smrdí, vole, přesně tak. Vymalovat všecko, prostě hadry. Mně to nepřišlo, ale mě vždycky třeba bývalá přítelkyně mi říkala, hej Majku, ty přijdeš z hospody a to, kouříš, smrdíš, vole. Mně to nepřišlo do té doby, dokud jsem asi nebyl týden bez cigaret. Já jsem přilezl z baru a teď jsem doma. Říkám, ty vole, fuj, no ne, nejázer, vyprat, nazdar, hotovo, teďka nestojí to za to. Ani tak, ani tak. Neříkám, že vaping je dobrá cesta, jakože nezačnu kouřit, začnu vapovat, to je absolutní blbost, nezačíná s ničím, ale vaping je pro mě parádní cesta, která mě umožnila zbavit se cigaret. Jednak no. A druhá, je to si myslím 1000x lepší alternativa než kouření. No, jasně. I když dneska v dnešní době mi přijde, že spousta lidí to odsuzuje víc než cigarety, nevím z jakého důvodu. Já to se s tím potýkám. To jsme se bavili ohledně té morálky, víš, když někdo přijde do hospody a bez ohledu na ostatní, tam fakt dělá mraky, zase repulku hospody, vole, jo, tak párou. Jasně, nesmíš dělat mraky. Je to bezohledný chování od jedinců, pak hejtí celou komunitu, někteří. Jasně, jo. No, ale až. Znám třeba, projevuje se to výhradně u starších lidí, co si myslí, že vlastně ten obsah té páry rovná se většímu, jakému... Radioaktivní bordel z Ukrajiny, vole. Přesně tak. Ono je to o tom zase, že tyhle ty lidi čtou takový ty chytrý články z Blesku. Jo, přesně. Jo, vaping škodí, vole, rakovina, milionkrát škodlivější, vole, nějaký... Pouchlo mu to u pusy, ale že měl baterku z Číny, nikdo nezmíní. A že to byl retard, který, vole, na baterce, která měla ustát odpor 0,2, jel odpor 0,1, vole, ten článek zatěžoval a zničil ho sám vlastně. A v rozvu na to, že ten článek zničil, jak ten článek bouchnul, tak to už se jako moc neřeší. Tam se řeší jenom pár p***ovin v těch článcích a lidi potom, vole, to položíš na svoje p***y, to pryč, vole, kurva, vole. To je satanovo dílo, vole. To, vole, kámo, p***u bouchne do ksichtu, tak je zabiju, vole, rozumíš? A to je ono, to je chyba, jo. A je potřeba, aby se lidi taky trošku dívali kolem sebe, ale... Víš, jak to je, vole, divák televize Nova, divák televize Prima, čtenář Blesku, to ještě jsou Barandov je super. To jsou nejlepší ovce, které jsou strašně lehko manipulovatelné. Já jsem televizi nepustil, ty vole, asi několik let, já vůbec nevím, co běží ve zprávách, vole, když se vždycky někde někdo zabije, vole. Nic tam zajímavého není, upřímně. A na televizi se nedívám asi od 14 roku, 6 roku jsem neviděl co zprávy v televizi. Co potřebuju, to na mě houkne, vole, z RSSK, podívám se, tam hoří, tam toho zabili, OK, kámo, furt to samý, vole. Pro televizi Nová Ray Curran Tank. Dobré, dámy a pánové, já doufám, že jste si tento, když řeknu, ty vole, tak dokumentární film, protože tohle video bude mít tolik minut, že ty vole, to budu mít watch time na 3 měsíce dopředu, no. Kámo, vole, to našpikuješ co 2 minuty reklama, vole, si budeš jak pítá, co 2 minuty, minutu, vole, každou minutu, lochu, to takhle to funguje, to mám uvěřený. Já si pak tankujeme, jo. Dobré, přátelé, toto byl pan Michael Godwin, dejte mu odběr na jeho kanál, pokud se zajímáte o vapu. O výparníky. A o vapovačky. Já jsem rád, že jsem si tě mohl pozvat do svého videa. Děkuji, že jsi mě pozval do svého studia. Díky za pozvání a super. Díky za to, že jsi přišel. Já moc rád. To je Hagi, to jsou ho uvidíte i na mém kanále, když tak mu taky dejte odběr, tak na jeho kanál. Dobré, my se s vámi loučíme, mějte se krásně a čau.